Dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u komentovaných zpráv posledních zářijových tohoto roku. Vedle mě sedí jako obvykle Vladimír Kapal. Vladimíre, dobrý večer. Ahoj. Tak už nám to pomalinku začne, počasí se má měnit. Tak se dočkáme a kazit a má foukat vítr, tak si dávejte pozor na klobouky. No a já nemám vítr rád, mě nevadí déšť, ale nemám rád vítr. Neznám nikoho, kdo by ho měl rád. Vlachtaři. Tak možná, ale zase ne tak velký. Tak jdeme na věc. Máme tady první zprávu, která bude jako obvykle z domácího ranku. Budeme si tady číst o tom, že mezi ústavou a zákonem o ústavním soudu je nesoulad. Článek je z Halo novin. Pravicová opozice se jen těžko směřuje s tím, že sněmovna odmítla senátní návrh žaloby na prezidenta Miloše Zemana pro hrubé porušení ústavy. Hnutí STAN chce navrhnout novelu ústavy, která by dala ústavnímu soudu možnost závazně vykládat sporné ústavní normy. Podle hnutí by změna ústavy do budoucna předešla dalším ústavním žalobám a stížnostem. Tento spor není prvním sporem o výklad ústavních norem, řekl senátor STAN Zdeněk Hraba. Hnutí proto chce, aby ústavní činitelé mohli v případě sporných otázek požádat o závazný výklad ústavní soud. Návrh na výklad ústavní normy by mohl podat prezident, vláda i každá z komor parlamentu. Jak Halo noviny již informovaly, senátní žalobu na prezidenta k ústavnímu soudu podpořilo jen 58 ze 130 poslanců. Místopředseda ústavně právního výboru Stanislav Grospič uvedl, že nelze očekávat, že by ústavní soud, pokud by o žalobě rozhodoval, vymezil jakési mantinely pro budoucí jednání prezidenta, a tedy, že by stanovil, kdy se prezident svým jednáním dopustil hrubého porušení ústavy nebo jiné součásti ústavního pořádku, jak očekávají někteří poslanci. Vyplývá to podle něj i z diskuze, která se k projednávané žalobě uskutečnila ve sněmovně v rámci kulatého stolu. Přestože v diskuzi byly shledány určité nejasnosti ohledně automatické či volitelné povahy sankce, bylo také fakticky poukázáno na to, že zákon o ústavním soudu není zcela v souladu s ústavou. Došlo i ze strany pozvaných ústavních právníků k vyslovení názoru, že některé nekorespondují s dikcí ústavy a podporují dikci zákona o ústavním soudu, uvedl Grospič. Poukázal na znění ústavy, která jasně stanoví, že ústavní soud může na základě ústavní žaloby Senátu rozhodnout o tom, že prezident republiky ztrácí prezidentský úřad a způsobilost jej znovu nabýt. Zdůrazňuji slovo může, protože dikce zákona o ústavním soudu upravující nález a jeho právní důsledky, pokud jde o ústavní žalobu Senátu na prezidenta, je od citovaného znění ústavy zcela odlišná. Toto ustanovení už nedává ústavnímu soudu možnost volby, ale jednoznačně stanoví sankci a z citovaného usnesení vyplývá, že pokud ústavní soud žalobě vyhoví a rozhodne, že se případně prezident republiky dopustil hrubého porušení ústavy nebo jiné součásti ústavního pořádku a toto své rozhodnutí vyhlásí formou nálezu, ztrácí prezident republiky tímto prezidentský úřad a způsobilost ho znovu nabývat, vysvětlil Grospič. Z toho je podle něj zřejmé, že ústavní soud o ztrátě prezidentského úřadu i nezpůsobilosti jej znovu nabít nerozhoduje, ale dochází k ní ze zákona a tato skutečnost neodpovídá znění ústavy České republiky. Grospič vyzval poslance, aby nedémonizovali skutky současného prezidenta republiky, ale aby je věcně posuzovali se skutky prezidentů předchozích. Proti žalobě vystoupil také Jaroslav Foldyna. Podle něj žalobu podpořili Zemanovi protikandidáti v bitvě o prezidentský úřad. Veřejnost dala přednost selskému rozumu, vlastenectví a zdravé politice, kterou dělá Miloš Zeman, uvedl Foldyna, tedy na závěr toho článku. Vladimíre,
jestli ti můžu požádat o komentář k tomuto článku. Vyplývají mi z toho článku, já jsem ho taky četl, tak mě vyplývají dva fakty. Za prvé, ať by udělal Miloš Zeman, co by prezident, co by udělal, tak těm z toho demobloku, včetně Pirátů, to nebude nikdy po vůli. Oni totiž už po první volbě, přímé první volbě prezidenta republiky, kdy porazil Schwarzenberga, tak oni mají jenom jediný program své politické práce. A tím bodem programu je zničení prezidenta Zemana. On je totiž neskutečně štve, že nebyl zvolen ani v jednom případě předem vytipovaný člověk, předem vytipovaná loutka, která bude poslušně skákat tak, jako loutkovodiči budou pískat a jako budou tahat. To je jedna věc. Druhá, která mě zaujala, opět se projevilo to, co já tvrdím od samotného vzniku Senátu, že Senát, naše malá republika, naprosto nepotřebovala a jenom ty keci o tom, že je to pojistka demokracie, zůstaly jenom keci, protože ani v jednom případě od roku 89, a měli jsme tady několik, řekl bych, vládních krizí, kdy se měnily vlády během mandátu, ani jedinkrát nedošlo k tomu, že by prezidentskou nebo premiérskou roli převzal předseda Senátu, jak se to tam hovoří. Navíc naši občani, voliči, dlouhodobě a zase od samého počátku dávají jasně najevo svou neúčastí ve volbách, že celým Senátem pohrdají. A za celou dobu Senátu, trvání Senátu, by se dalo na prstech jedné ruky spočítat, kolik tam bylo slušných vlasteneckých senátorů. Teď se vracím k mému pořadu se senátorem Jaroslavem Doubravou, který je z současné práce, je tam třetí volební období, myslím, ano. Tak je tak znechucen, že říká, že na rozdíl od toho prvního, co tam byl, a předešlejho, tak, že tento senát, že se s nimi slušní lidé, s těmi gaunery, nedá hovořit. A tak jsem stále více a více přesvědčen, že mé odmítání Senátu od samého počátku bylo správné. A šel bych cestou Švédska, které vědělo, že je zhruba stejně velké jako my, teda myslím počet obyvatel, že si senátoři kapři sami nevypustí rybník. No a tak zahráli na peníze. Těm senátorům slíbili senátorský plat do konce jejich života, když zruší senát. A senátoři si řekli přesně, neber to. Bylo jich tam, já nevím kolik, a doživotně budou dostávat nemalý senátorský plat pro nic za nic. Senát zrušili a Švédsko, které je jinak totálně v pytli, to já jsem přesvědčen, že Švédsko bude první islámskou zemí v Evropě, tak ale od té doby ušetřilo ze státního rozpočtu peníze, i když platí těm senátorům ty doživotní renty. Protože vemte si jenom, kolik senátorů vyjíždí na námi placené turistické výlety. Náklady s nimi spojené jsou opravdu vysoké. Ano, ano. No, ale... A jinak ještě jednu věc, prosím. Těch 58 poslanců sněmovny, kteří volili nebo hlasovali pro aby šel před ústavní soud prezident, tak to jsou, prosím, vlastizrádci. To jsou lidé, kteří naprosto odmítají vůli většiny českých voličů, protože ti posadili prezidenta Zemana do toho křesla. A tím, že ho chtějí dostat pryč, pohrdají českým národem, většinou českého národa, aspoň tou většinou, která šla v prezidentských volbách do volebních místností. To je pravda, ale k tomu, aby sněmovna navrhla Senátu
to, že by se mohl zrušit na základě prebend nebo důchodu, které by dostávali do konce svého života, to by tady musela ta sněmovna také trošku jinak vypadat. No to je samozřejmě. A vem si to, že i současní poslanci si to nechávají vlastně jako jakousi i možnou trafiku, ano, do budoucna, takže tady skutečně není žádný zájem na tom, aby se Senát rozpadl. A když se podíváme na to, jaký má mandát od lidí, tak je to skutečně katastrofa, kdo tam je. Nicméně stále čtu v některých komentářích, že lidé říkají, ano, to je naprosto zbytečná instituce a je zbytečné jí volit. A tady si myslím, že je ten zakopaný pes. Ano, protože oni ji nepovažují za důležitou, oni ji pohrdají, tak nejdou k volbám, aby to pohrdání dali najevo, ale k volbám jdou ti, kteří volí ti největší hajzly a gaunery. Volí celá rodina. Volí celá rodina. A to stačí. A tak se tam dostalo mnoho neúspěšných kandidátů na prezidentský úřad a nejvíc mě teda úplně dojal ten Tajterlík Drahoš, který se hned jako kandidát prezidentský chtěl ucházet o předsednictví Senátu a ty senátoři, kteří jsou z jeho, v podstatě z jeho smečky, tak sami uznali, že to by byl asi konec Senátu, protože on je totálně neschopný, tak tam dali Kuberu a ten je zase schopný všeho. Asi tak. Tak, podíváme se na další zprávu, a sice do Brna, kde byl včera ustavující sněm hnutí Trikolora. Stala se tam místo předsedkyní Zuzana Majerová, která byla právě včera na ustavujícím sněmu politického hnutí Trikolora zvolena za místopředsedkyni. Ve svém projevu rozcupovala současné kulturní tendence a politické směřování Západu. Nehledě na to, že Česko bylo po celou dobu své historie ohrožováno nepřáteli, kteří byli existenciálním nebezpečím pro život českého národa, nemají současné tendence v našich dějinách obdoby, prohlásila Majerová. A teď se podíváme tedy, o co tam jde. Snad poprvé v dějinách se naši vlastní lidé obracejí proti svému národu, jeho základním hodnotám a tradicím. Podobně autoimunitnímu onemocnění napadají svoje vlastní tělo a ničí tak sami sebe, uvedla. Její politická strana se má, podle jejich slov, stát hrází proti těmto tendencím. Stojíme nejen u zrodu nové strany, ale fakticky u stavby hráze proti přívalu vod tak mocných, že hrozí zaplavit vše, na co jsme my, tradicionalisté, konzervativci a vlastenci, zvyklí, upřesnila politička. Majerová během projevu prohlásila, že být v současné době normálním vyžaduje statečnost. Ano, být v současné době normální vyžaduje obrovskou sílu a odvahu. Kdyby mi někdo za minulého režimu řekl, že ta toužebně očekávaná nová společnost přinese tolik tlaku a útoků na svobodu slova, na tradiční a tisíce let osvědčený způsob života a na základní lidská práva, vysmála bych se mu a nevěřila ani slovo. Dnes však vidím, o co promyšlenější, záludnější a dovedně skrytý proces se jedná. V porovnání s tím si počínali nositelé totalitních ideologií ve 20. století jako naprostí amatéři, prohlásila místopředsedkyně Trikolory. Podle jejího názoru si ani nejdrsnější totality minulosti nedovolili sahat na některé hodnoty a ideály. Dnešní pokrokáři v úvozovkách se ale nezastaví před ničím, aby vytvořili multikulturní společnost. I v dobách nejtuší totality existovala tabu, která si tehdejší mocní nedovolili prolomit. Dnes ale stojíme tváří tvář iracionálnímu jednání fanatických pokrokářů, kteří jsou ochotni obětovat vše, co je nám drahé a bez nadsázky svaté, jen aby dosáhli svých cílů, tedy multikulturní, beztvaré společnosti, bez chutě a zápachu, zdůraznila Majerová. V posledních letech nejsou jen překračována ona tabu s neuvěřitelnou lehkostí a bezstarostností, ale navíc procesy s tím související jsou považovány za symboly pokroku. Ano, říká se, že je to moderní.
Dochází ke zneužívání našeho jazyka a posouvání pojmů tak, že se nebezpečně blížíme onomu newspeaku, který důvěrně známe z pověstného Orwellova románu. Například slovo progres, český pokrok, je dnes synonymem ničení všeho starého, avšak tisíci lety osvědčeného ve prospěch něčeho nového, nevyzkoušeného a především, co je na tom nejbizarnější, naprosto popírajícího realitu a přirozený řád našeho světa, dodala politička. Následně Majerová poukázala na jednu z nejkontroverznějších debat posledních let. Manželství a takzvanou možnost výběru pohlaví. Muž a žena již netvoří přirozenou rodinu, údajně přirozené a tedy pokrokové je věřit, že v rodinu může věřit libovolné společenství vyfabulovaných pohlaví, řekla místo předsedkyně Trikolory. A jak jsem říkala, včera proběhl v Brně ustavující sněm hnutí Trikolora. Na něm byl Václav Klaus mladší zvolen za předsedu. Zuzana Majerová Zahradníková se stala místopředsedkyní hnutí. Před zahájením sněmu Trikolora prošla s mažoretkami a živou hudbou Brnem. A byla tam taky spousta hostů, ještě se k jednomu vrátím. Fotku té paní Majerové? Ne, nemám. Není to ta Zrska? Ne, není tady, bohužel. To je ta Zrska, ona možná by tady byla na videu. Jo, je to tak, ona. Tak jenom k té místopředsedkyni. Vzpomeňte si, že když byl Václav Klaus mladší vyloučen z ODS, tak byla to právě tato dáma, která ostentativně okamžitě odešla pro velmi úzké vztahy s Václavem Klausem mladším, který se uvolnili ruce po rozvodu, ODS. A jenom připomínám, že jak tato zrzavá dáma, tak i sám předseda Trikolory pan Václav Klaus něco jiného hovořili, něco jiného psali a jinak hlasovali. Jak paní Zrska Majerová, tak pan Václav Klaus odmítl připojit svůj podpis, stejně jako Jaroslav Foldyna z ČSSD, pod žádost 39 poslanců sněmovny na vyvolání mimořádné schůze s jedním jediným bodem, a tím bodem bylo stažení našich armád nebo naše armády z misí, především z Afghánistánu, protože tam zastupují nikoli zájmy státu, ale cizí mocnosti. A byla to právě tato dáma a byl to právě tento předseda Trikolory, který chvíli předtím psal ohromně tvrdý článek v pondělních Mladé frontě, jak to vždycky psal, komentář proti naší účasti. Ale podpis pod tuto žádost, aby byla zvolána, nepodepsal ani jeden z těchto tří lidí. Ani senát, ani poslanec Foldyna, ani poslanec Klaus, ani poslankyně Majerová Zuzana. Takže zaprvé jsem se vůbec nedivil, že bude místo předsedkyni, to bylo jasné od začátku, ale politologové různě typují, že seberou Okamurovi hlasy a já nevím, co ještě. Vážení, musíme si uvědomit, co vyznává Václav Klaus mladší za hodnoty. Vyznává parlamentní demokracii, odmítá přímou volbu prezidenta, odmítá jakékoliv referendum a odmítá jakoukoliv odvolatelnost politiků, to znamená, zásadně se liší ve všem důležitém, co prosazuje pro lidi v rámci demokracie, za nejvyšší způsob demokracie, Tomio Okamura SPD. Takže ti lidé, kteří by z SPD přeběhli k panu Václavu Klausu mladšímu, tak by popřeli své předešlé mínění, směřování a úsilí. Tak já k tomu musím říct, že pánové a dáma byli loajální ke svým stranám. Zatímco panu Foldynovi, který teda také svobodně mluví, tak u pana Klause mladšího je jiná situace naprosto, takže on teďka bude se chovat odlišně. Už nemusí být loajální k ODS. Já jsem, ano, za prvé, za druhé, já jsem se měl přesvědčen, že se pan Jaroslav Foldyna co nejdříve přestěhuje
ze strany růže, oranžové růže, ke straně trikolory. Tak uvidíme, jaký bude vývoj v dalších měsících nebo týdnech. Já tomu úplně, ale je to samozřejmě, se to nedá vyloučit. A budeme se ještě věnovat tomu ustavujícímu sjezdu. Na sněmu hnutí Trikolora vystoupil bývalý prezident Václav Klaus, vystoupil jako tvůrce zahraničně politického programu strany. Ještě podotýkám, že tam byl i Pavel Bystroň, ale teď se budeme věnovat Václavu Klausovi starému, který říká, nikdy v životě by mě nenapadlo, že budu svého syna titulovat vážený pane předsedo, přistoupil k pultíku prezident, ex-prezident Klaus. Hnutí Trikolora vyjádřil solidaritu. Pardon. Domnívám se, že se tu dnes sešli lidé, kteří se stejně jako já necítí dobře v naší politice a už dlouho nemají koho volit, uvedl Václav Klaus. Věří, že Trikolora se stane takovou politickou silou, že bude rozumné jí volit. Dochází podle něj k útoku na svobodu jednotlivce, rodinu jako základ společnosti a stát jako základ demokracie. Tuto triádu považujeme za nedotknutelnou, uvedl. Normálnost, zdravý rozum, přirozený stav světa a osvědčené tradice, to je dnes podle něj samo o sobě podstatným politickým programem. Naše země akceptuje takové nesmysly, jako je klimatická nouze. Školačka vyjadřující pohrdání vzděláním jedné z celebritou zvanou do parlamentu i OSN kroutil hlavou. Trikolora by se měla pokusit proti těmto projevům vystupovat jednoznačně. Pak se začal věnovat svému programovému tématu zahraniční politiky. Vycházíme ze smutné zkušenosti, že Česká republika dlouhodobě postrádá samostatnou a suverénní zahraniční politiku vycházející z národních zájmů, začal. Zvykli jsme si podle něj pasivně akceptovat kolektivní rozhodnutí, která často byla v rozporu s naším národním zájmem. Od elit dnes slyšíme, že žádná alternativa neexistuje, to nesmíme přijmout, vyzval Klaus. Nezávislost podle něj není prázdným pojmem, je základem zajištění budoucnosti státu pro příští generace. Zkušenost s komunismem podle něj vede středoevropské národy k tomu, že i dnes pociťují odpor vůči ideologiím odmítajícím svobodu. Ty se dnes projevují v mnoha směrech a oblastech. Odmítáme účelové takzvané evropské pojetí česko-německých dějin, zdůraznil mimo jiné. Musíme podle něj rozvíjet vztahy s celým světem, včetně Ruska a Číny. Evropská spolupráce je podle Klause základem stability na evropském kontinentu. Řešením ale není vytvoření superstátu, který budou s ambicí světové velmoci řídit západoevropské elity. Čím více pravomocí zůstane v Bruselu, tím méně jich bude pro Evropu, myslí si Klaus. Například evropské dotace jsou podle něj semeništěm korupce, které si nepřejeme. Odmítl taktéž vytváření evropské armády. Jsou mnohá vážná témata a zásadní hrozby, ke kterým naši občané očekávají zásadní postoje a stanoviska, řekl prezident závěrem. Klaus Trikoloře popřál, aby se jí právě toto podařilo. Můžeš. Už v Biblii padlo řečení, podle ovoce poznáte je. Podle činů poznáte je, nikoliv podle slov. Jméno Václav Klaus je na do smrti pro mě spojeno s rozkradením 2 až 3 bilionů korun z českého státu, zničení samostatnosti českého státu, uspůsobení rozkradení českého státu a v podstatě vytvoření německé kolonie v pravém slova smyslu. Jméno Václav Klaus je pro mě nepřijatelné a je mi jedno, jestli je starší nebo mladší. A řeknu ještě jednu věc. Jsou lidé, kteří proti Václavu Klausovi mají výhrady, ale vůbec by jim nevadilo, kdyby opět kandidoval na prezidenta. Já tvrdím, byl prezidentem 2 volební období. Co se stalo za jeho 2 volebních období, jak protestoval proti tomu, co se dělo v jeho straně, kterou založil, co všechno říkal tehdy a co říká teď. Zkrátka dobře, podle ovoce poznáte strom.
Ano, všichni politici, kteří se chtějí dostat na nejvyšší posty, tak vždycky mají velice krásné řeči. Pak nastane třeba doba, že se tedy dostanou na tyto posty a je to pro národ přímo zdrcující, nebo v lidech panuje z toho jejich vládnutí zděšení. No a pak skončí jejich mandát a oni se stáhnou do ústraní a zase jsou tak perfektní. Já bych zmínila i třeba Zaorálka, o kterém tady mám zprávu, že teď jmenoval novou šéfku Národní galerie. On vždy, když je postaven mimo vládu, tak je skutečně velice zdatný. Ale jakmile je na postu, tak je to katastrofa. Vzpomeňme si třeba na volyňské Čechy, který nedokázal pomoci, musel se do nechtěl. Toho... No tak samozřejmě, nebylo tam zadání. Nebyl tam, ano, nebylo tam zadání, ale vzpomeň si, když byli socani v opozici a nimi jsme se dívali na záznam jednání, nebo ne na záznam, na přímý přenos jednání ve sněmovně o eventuálním radaru v Brdech, jak paní tehdejší ministryně velkém. Parkanová s tím Breptou radar. Tak já nevím, jak se jmenuje ten Brepta, co domů mluví česky, vyčítal. Tak by tam, to vyčítal asi. Tam ten Zaorálek hřímal hlasem mohutným proti tomu, protože potřeboval získat lidové masy, aby byli zvoleni. A potom, když se dostal na ministra zahraničí, skutek utek. Svakl paty, jel si pro notičky, a poslouchal. Zkrátka dobře, nevěřím nikdy těm, kteří jednou zklamali. A znova říkám to, co říkal už kdysi Gaius Julius César. Kdo jednou zradí, vždycky zradí. Tak u našich dinosaurů je to skutečně pravidlem. A teď se podíváme na včerejší demonstrace Milionu chvilek, kam skoro nikdo nepřišel. První velká akce kontroverzního spolku Milion chvilek pro demokracii po prázdninách skončila fiaskem. Přes avizované konání na více než 130 místech v republice nakonec skoro nikdo nepřišel. Účast se pohybovala maximálně v desítkách či stovkách lidí. Lídři spolku avizovali tuto akci nazvanou Kroky pro demokracii. Již po poslední demonstraci na Letné v červnu, nyní před konáním akce, byla veřejnost opět s pomocí mainstreamových médií o konání akce tuto sobotu široce informována. To, že skutečnost bude mnohem horší, než si organizátoři přáli, naznačoval už zanedbatelný počet lidí, kteří projevili o akci zájem na Facebooku. Ani spřátelená média, která jinak neváhají přenášet informace z demonstrací proti Andreji Babišovi v rámci živých přenosů, nepřinesla z konání včerejší akce téměř žádné informace. Zmíněno bylo pouze setkání odpůrců premiéra v Brně, na které přišlo jen několik stovek lidí. Spolek Milion chvilek pro demokracii evidentně ztrácí podporu veřejnosti, kterou získal v první polovině tohoto roku. Důvodů je více. Jednak nedošlo k zásahům nové ministryně spravedlnosti Marie Benešové do justice, z čehož vůdci tohoto hnutí předem bez důkazů ministryni obvinovali, ale hlavně došlo k důležitému posunu v takzvané kauze Čapí hnízdo, kde státní zastupitelství konstatovalo, že nemá dostatek důkazů pro to, aby Andreje Babiše a jeho spolupracovníky obžalovalo ze spáchání nějakého trestného činu. Veřejnost si začala uvědomovat, že věci se mají jinak, než jim toto hnutí dosud tvrdilo a čemu uvěřili. Popularitě chvilek také neprospěly jeho chybné kroky, když například šéf hnutí roztrhal veřejně českou ústavu. Poslední naděje na obnovení dynamiky protestů proti Andreji Babišovi vkládají vůdci chvilek do demonstrace v sobotu 16. listopadu, den před 30. výročím takzvané sametové revoluce. Lze očekávat opět masivní podporu mainstreamových médií a zpřátelených politiků. Je ovšem otázka, zda to bude stačit. Účast může také ovlivnit případné rozhodnutí nejvyššího státního zástupce Pavla Zemana v
takzvané kauze Čapí hnízdo, který poslední může rozhodnutí svých podřízených o zastavení trestního stíhání zvrátit a přes minimální šanci na úspěch poslat kauzu k soudu. No a já bych také nezanedbávala zcela počasí, které by jim taky mohlo pěkně nadělit. A jak jsem četl na sociálních sítích, tak někteří lidé, kteří se nechali oblbnout tímto nedostudovaným chlapcem a přišli na ten Václavák a potom na Letnou, tak s hrůzou zjistili, že on si z toho udělal celkem dobrý job. Tam jeden ten účastník psal, já jako idiot mu posílám peníze a on si z těch mých peněz jede na exotickou dovolenou, dlouhou exotickou dovolenou, a teď jsem se dočetl, že si bude stavět dům. Takže tady vidíme, o co těmto lidem šlo. O to, aby oblbli co největší počet lidí, aby oblbli co největší počet neziskovek, které jim posílali peníze, jak lidé, tak neziskovky. A tito pánové, tito dva nedoštudovaní, já bych řekl v podstatě sudeťáci, protože jsou oblečení do barev Hitlerjugend, tak ti si z toho udělali krásnou živnost a mají se jako prasata v žitě. A ti lidé, co jim na to skočili, teď začínají prohlížet. Dejme tomu. Já jsem přesvědčen, že to, co jsi říkala ty, takže to už vyčpí, protože tam neměli žádný jiný program, než zničit Babiše a zničit Zemana. Babiše se jim to zřejmě nepovede, protože když se jich ptali novináři, no dobře, dejme tomu, kdyby Babiš odstoupil, co byste chtěli víc, a ten minář nevěděl. Nevěděl, co říct, protože tomu v těch notičkách nenapsali. No, protože celá kampaň je založená na negativním přístupu, na nenávisti. Oni vlastně vůbec nic nenabízejí. Ne. Oni jenom pomlouvají, oni se jenom předvádějí a je v nich pouze zloba. Jako vypěstovná. V celém demobloku. A když se podíváš, kdo tam vystupuje, Kalousek, no, tak to je opravdu hodně směšné. To jsem se musela opravdu pobavit a říkala jsem si, to je fajn, že tenhle nepříjemný člověk, který tam vystupuje, no vždyť je to vlastně pořád jednou národní fronta. Národní frontě, jednou národní fronta, vždycky národní fronta, takže co od něj čekat? Je to takový chameleon, který se vždycky přizpůsobí každé situaci tak, aby na tom participoval. A já bych se strašně rád dožil doby, kdyby se tyhle ty strany nedostaly do sněmovny. Co by chudák Česká televize dělala, když TOP 09 je nejdůležitější, teď je předseda ten, jak on se jmenuje, ten homosexuál, Pospíšil. Tak ten už je. Tak ten je nejčastějším hostem České televize. Náš posluchač Luděk to statistiku pečlivě zpracoval a on je nejčastějším politikem v České televizi, když TOP 09 je naprosto bezvýznamná, protože získala ani přes 5%, ale televize je jejich. Já bych zase požádala pana Soukupa z televize Barrandov, aby k němu jednou opět přizval pana Jakla. No, musíme taky, když my tu máme problém, těch hostů je tolik a času málo, musím se domluvit s Ladislavem Jaklem, který nám slíbil, že kdykoliv bude potřebovat, takže tady u nás vystoupí. Takže ho sem musím pozvat taky. Jinak mimochodem, dneska jsem se spojil s Ivanem Davidem a ty řeči na sociální síti o tom vystoupení nebyly pravdivé. Dneska jsem večer před vysíláním s ním mluvil. A jinak teďka pojede zase na jednání do Štrasburku, až je tam má soukromé zařizování bytu a podobné, ale zhruba za 14 dní by u nás měl vystoupit. A jenom jednu poslední informaci, kterou jsem se dozvěděl. Na všechny europoslance frakce ID byl Evropskou komisí uvalen takzvaný cordon sanitaire. Oh. Jo, a to znamená, že oni je oddělili. Nikdo se s nimi nebaví,
nikdo si s nimi nejde sednout na jídlo, zkrátka jsou izolovaní. Takže jsou diskriminovaní. Diskriminovaní, já jsem se ptal, jestli jim to vadí, a on říkal, že ne. No tak jako to v celku chápu, protože ta banda, která tam je, tak skutečně nestojí za to, aby se s nima člověk bavil. Mazal si je to leda, tak mazat je na chleba. A podíváme se na další zprávu, ta bude o vicepremiérce a ministryni financí Aleně Schillerové, která citovala cosi. Podíváme se na to. Tato ministryně financí Alena Schillerová, už citaci o opoziční, ano. Ano, to je ministryně financí. Ale za ano. Samozřejmě. To je důležité. To je důležité. O opoziční a senátorské špíně v parlamentu nepoužije. Uvedla to dnes v pořadu Partie televize Prima. Odmítla výzvu senátora a místopředsedy TOP 09 Tomáše Černína, který kvůli tomu na vládní funkci chtěl, aby rezignovala. Takže ona rezignovat nebude, ale říká, je pro mě poučení, že takovou citaci už nepoužiji na půdě parlamentu, řekla ministryně. Připustila, že výrok byl hodně silný, byl ale podle ní reakcí na absurdní, nedůstojnou a hodně emotivní debatu ve sněmovně o senátním návrhu ústavní žaloby na prezidenta Miloše Zemana pro hrubé porušení ústavy. Předseda poslanců TOP 09 Miroslav Kalousek, no vidíš to, je to možné, Miroslav Kalousek, předseda poslanců, uvolněné té frakce. Předseda poslaneckého klubu. Tak, ano. Tak by to mělo být správně napsané. K tomu řekl, že zprávy od mravně narušených jedinců chodí každému politikovi, ale nebývá zvykem, aby se s takovou citací stotožnil a citovali. Výrok označil za útok na demokratickou ústavní instituci. Tohle si prostě nesmí člen vlády v parlamentu dovolit, dodal. Schillerová uvedla, že byla stotožněna s tím, že žaloba a její projednávání byly nedůstojné sněmovny, senátu a prezidenta. Argumentoval tím, že hrubé porušení ústavy není v ústavě definováno a že sněmovna nejsou pošťák. Podle Kalouska úkolem sněmovny bylo dovolit nebo nedovolit, jestli žalobu posoudí ústavní soud, nikoliv odsoudit nebo neodsoudit prezidenta. Ministryně ve čtvrtek uvedla, že od lidí dostala různou formou vzkazy proti žalobě a o neužitečnosti debaty o ní. A dokonce si dovolím, nepoužívám tvrdé výrazy, jeden z nich citoval. Je to opoziční a senátorská špína, uvedla. Za výrok sklidila kritiku od opozičních politiků podle Černína. Těmito výrazy častovali nacisté, občany židovského původu a komunisté své politické protivníky. Je to retorika totalitní, uvedl Černín. Vladimíre. Tak zaprvé, já mám SMSky některé schované, který používal pan nejlepší ministr financí světa, vesmíru a přilehlého okolí Kalousek se svými podřízenými, a protože máme před 22. hodinou, tak je nemůžu citovat, protože každé druhé slovo je vypípané. A tenhle ten člověk, který mě osobně nechal vynést bodyguardy z tiskové konferenci za opakovanou otázku, jak to dopadlo s těmi padáky, jestli někdo za to byl potrestán, když to stálo lidský život toho parašutisty, tak tento člověk bude něco říkat o morálce, o slušnosti. Karel Kryl ho znal asi, určitě ho znal, když zpíval, že kat o morálce káže. A tady se zase ukázalo, vážení, že paní Schillerová ji není důstojnou debatní soupeřkou takového gaunera, jako je Kalousek. Protože kdyby tam měl skutečně konkurenta, který by se mu dokázal postavit, tak bych mu řekl já osobně, senát a vy opozice nejste jenom špína. To je slabý slovo. Vy jste gauneři toho nejhoršího zrna. Protože takovýhle gauneři, kteří tady takových let dehonestovali, devastovali, rozkrádali tenhle stát, mají ještě tu drzost se podívat slušným lidem do očí a někoho peskovat za citaci
Já se vůbec nedivím, že mě ten Kalousek tenkrát nechtěl vyhodit, protože já jsem takhle do něj ryl furt. A třikrát mi na to neodpověděl, na tu otázku o těch padácích. No a pak přilízli ty gorily, takový chlapi dvoumetrový, metrákový, ty mě normálně čapli pod perem a normálně mě vyhodili před ten sál, že jsem na těch schodech upadl. I s tím diktafonem a to. Toto je pan Kalousek. A ten má právo se ptát něco o morálce. Gauner je to. Teď se podíváme na Slovensko, je to zpráva zpátku a sice z magazínu Jedna. Je moment, ještě jednu věc, promiň. Pan Černín. Rodina Černínova opakovaně navštěvovala kancelář Karla Hermana Franka na Pražském hradě a mám na to důkazy. No to je právě to kázání o té morálce Černínové toho kata. Tam byly. Mm-hmm. A no, nejenom tak, Černínové. Takže tato retorika je mu blízká. Podíváme se tedy na to Slovensko, jak jsem říkala, z pravé zpátku. A je to teda něco šíleného. Kotleba musí vysvětlovat policejní protiteroristické jednotce, proč je rodina muž a žena. Do redakce nám přišla exkluzivní zpráva od šéfa Lidové strany Naše Slovensko Mariana Kotleby, kterému policie poslala předvolání na výslech svědka. Tak a teď, co mu mají za zlý? Prezidium policejního sboru NAKA a Národní protiteroristická jednotka totiž žádá vysvětlení za billboardy, které měl Marian Kotleba během prezidentské kampaně. Na těchto billboardech se nacházely slogany s textem Rodina je muž a žena, stop LGBT. A tyto slova jsou tedy podle policie přečinem a podněcování k národnostní, rasové a etnické nenávisti. Šéf LSNS se k tomuto celému problému vyjádřil i tady ve videu, které teda si nepustíme, ale já chci slyšet, Vladimíre, protože to je naprostá absurdita a je to teda i pro nás varovný prst, co všechno se tady na nás tlačí a co nás taky čeká. Samozřejmě. Ale to je naprosto, my to říkáme opakovaně, i naši hosté, v rámci celé doktríny Evropské unie nastupuje fašismus. To není nic jiného než fašismus, protože jestliže někdo řekne, že normální je rodina, muž, žena a dítě, syn nebo dcera, a někdo to popírá a říká, že to je navádění k nějaké nenávisti, tak to je fašismus, prosím. A ten fašismus už plně vládne v západní Evropě a ten plně nastupuje nejenom u nás, ale hlavně na Slovensku, protože tady u nás máme přece jenom hlavu státu, která fašisty nesnáší a na druhou stranu ta paní Nobody, kterou nikdo před rokem neznal, Čaputová, abych ji neřekl tak, jak ji nazývají, tak ta je táhne Slováky za prvé ven z V4, protože ji chce rozbít, je to její úkol, jako loutka, a za druhý ji táhne zkratkou do fašismu, evropského fašismu. Tak podíváme se k našim sousedům jižním, a sice do Rakouska. Kurzova strana vítězí na předčasných parlamentních volbách v Rakousku. Rakouská lidová strana EVP, vedená Sebastianem Kurzem, tedy jsou to lidovci, je lídrem předčasných parlamentních voleb v zemi. Podle kanálu ORF první údaje hlasování, a to už jsou ověřené tyto údaje, svědčí o tom, že snaha, že strana získala 37,2%, četla jsem i 0,1% hlasů. Na druhém místě s 22% hlasů je sociálně demokratická strana SPE, Svobodná strana Rakouska FPE je třetí, získala 16 hlasů. Zelení jsou na čtvrtém místě a získávají rekordních 14,3% a pravicová NEOS je na pátém místě s 7,4%. EVP tak získává 1,70 křesel v Národní radě,
poznámka, to je dolní komora parlamentu Rakouska, SPE 41, Svobodní 30, Zelení 27 a Neos 14. A teď si uděláme takové srovnání. V předchozích parlamentních volbách Rakouska lidová strana získala 31,47%. Ano, procent hlasů. Takže teď je to 37, polepšili si. Sociální demokraté měli 26,86, takže si pohoršili, protože mají jenom 22% hlasů. Svobodná strana Rakouska si pohoršila, měla 25,97 a v současné době tady mám... Asi 16,7%. Ano, tak teď mi to tady vypadlo. No, asi 16,7% mají teďka jenom, hodně se pohoršili. Ano, pohoršili. No a Neos měl v minulých volbách 5,3, Zelení měli 3,8, takže ti šli skutečně hodně, hodně nahoru. Tak podíváme, jestli k tomu chceš něco říct, k Rakousku. Samozřejmě, já už jdu na další zprávu. Chci se podívat, vyhráli drtivě, tak tady, jak ti tady vypadl ten ty mají 16,7%, pamatoval jsem si to dobře, teď jsem si to zkontroloval, abych ne to, tak 16,7%, takže to je drtivý propad. A tady no, vidíme... 6% de facto. Ano, tady vidíme, vážení přátelé, jak účinný jsou hrátky lži tajných služeb. Ano, lži a tajných služeb. Důležité jsou mediální útoky a jak důležité jsou dlouhé prsty globalizátorů nového světového řádu. Protože svobodní začali prosazovat svébytné rakouské právo proti migraci. A to se jim nelíbilo. A tak se vytvořil materiál, kompro materiál na čelného představitele a jak víme, tak padla vláda, honem rychle toho Kurz využil a dneska mají veliký propad. A když si vezmeme, Soňo, kdo tam je další? Takže už jsem slyšel, že Kurz půjde do vlády se sociálníma demokratama, jo, to je SPO, přifaří se k ním Zelení, přifaří se k ním ty Blue, nebo jak se jmenují, ty Neo, a bude tam Svobodní se svými 30% poslanci, tam budou naprosto osamoceni. A já vám, vážení přátelé, teď tady dopředu máme 29. září 20 hodin 48 minut a já vám teď předpovídám, že to, jak se změnila po puči na Matteo Salviniho migrační politika Itálie a politika Itálie vůči Evropské unii, znova jsou to prezdopadelisti, tak stejně tak se okamžitě změní politika Rakouska. Protože otázka, kdo je nejsilnější vládní stranou v Evropském parlamentu? Evropští lidovci. Kam má srdce blízko pan Kurz? Pozor, je tam i Orbán. Orbán tam je z toho, řekl bych, z nostalgie, ale Orbán s nimi nehlasuje. Orbán je naprostá výjimka z těch ostatních politiků. Ale já jenom tvrdím jednu věc. Stejně tak, jako po puči se Itálie otevřela migrantům a přiblížila hranice, se stavidla sebe, přiblížila se sebezničení, tak se přiblíží sebezničení i Rakousko. I když teď ta stará sněmovna ještě předtím, než skončí, tak si odhlasovali, že budou chtít, ale bude to hlasovat nová sněmovna, toto zamítne, ale tohle se mi líbilo, že chtějí změnu ústavního zákona, Rakušané, aby bylo v ústavě zakotveno právo rakouských občanů platit v hotovosti, prosím. Moc dobře si uvědomují to, co se děje ve Švédsku, kde se platba v hotovosti totálně ruší a ti lidé jsou otroci těch bank a těch klikačů a těch, co to tam vládnou, ten nový světový řád a svinstva, protože když stačí jedno kliknutí,
počítačem a ten člověk si z té karty neveme ani halíř. A tam toto chtějí Rakušané, aspoň ten parlament zatím tenhleten, prosadit do ústavy. Já osobně vám se musím přiznat, že je mi to velmi sympatické, protože já za to taky pléduju a můžu vám slíbit, že myslím, že v úterý tady bude poslanec za SPD Koten, takže mu to hned a veřejně tady navrhnu, aby se o tom začalo SPD uvažovat. Já vím, že SPD je v opozici, že nemá žádnou možnost, ale bylo by to dobré, protože tím, jak Evropská komise, která poslouchá nový světový řád, proto je tak tím ustavené a celá Evropská unie, tak tím, jak zruší platby v hotovosti, tak lidé se stanou totálními otroky. Teď si představte, že když tam někdo z politiků řekne něco proti té vládnoucí politice nebo proti migraci, třeba jako Kotleba, tak mu zablokujou kartu a on umře hlady a žízní, protože si nic nekoupí. No, já se domnívám ještě i, že tady hraje migrační politika velkou roli. Oni mají, anebo v poslední době měli podobnou, jako měl Orbán. Myslím, že v tomhle nebyli s Kurzem v rozporu. Ještě když byl se Svobodnými v koalici. I v současné době může koalici se Svobodnými uzavřít. Ale oni neuzavře. Budou mít více jak 51%. Neuzavře. Kdyby totiž Kurz potom pro tom vytvořeném, uměle udělaném té kauze s tím, jak on se jmenoval, Strachem, tak mohl přijmout demisi a nemusel položit vládu. Naším na místo Stracheho by přišel jiný člověk a vyjelo by se dál, ale on okamžitě položil vládu, ano. Okamžitě vypsal předčasné volby, protože počítal s tím, že Svobodní budou ztrácet a oni ztrácejí. Vzpomeňme si u nás, když dal E.T. jako premiér, dal demisi, jenom pro ty, co to neznají, tak E.T. se říkalo Špidlovi. Ano. Tak vláda nepadla. Teda, já jsem nevěděla teď momentálně, jestli mluvíš o Sobotkovi. Špidlovi se říkalo E.T. Říkalo se tak, ano. Nebo taky Hurvínek. Tak okamžitě tam nastoupil křišťálově čistý Standa Gross a vláda nepadla. Tak to mohl udělat Kurz, ale okamžitě padla vláda, právě protože se velice rádi zbaví Svobodných. Tady to gesto bylo vypovídající o tom, kam on chce, přesně nebo tak, s kým chce jít do komplotu. Se socanama. Zřejmě ano. Kdo vládne v Evropské unii? Lidová strana a socani. Evropští socani a lidovci. A ten dostal příkaz, tak to plní. Já znova říkám, nevěřím tomu, že by se dali dohromady se Svobodnými. On je měl jako vosinu v zadku, protože oni ho nutili. Oni byli progresivní. A já jsem přesvědčen, že v Rakousku se utvoří koalice sociální demokracie a lidovci budou mít bohatou většinu a ještě budou mít to jištěný zezadu těma komunistickýma zelenýma. Tak určitě by se to líbilo Merkelové. No, to se jako, to líbí, samozřejmě. Jako, já vím, že takhle, pokud se někde neklepe, jo, že nemůže mluvit, tak určitě pošle Kurzovi blahopřejný telegram. Asi ano. Podíváme se teda na Merkelovou. Nebo to napíšou, kdyby jste nebyla schopná napsat. Jo, podíváme se na Merkelovou, na článek z Neviditelného psa, kde se říká, že Německo z Merkelové je klimatická kancléřka. Obří balík německých zelených opatření musí zajímat i Česko. Německá kancléřka Angela Merkelová měla na výběr. Buď ve funkci skončí jako státnice, která sice vejde do dějin, leč která nedosáhla vytčených cílů boje s klimatickými změnami. A nebo odejde nejen jako státnice, ale též rovnou jako klimatická kancléřka. Teď je zřejmé, že si zvolila druhou možnost. Německá vládní koalice minulý pátek oznámila plán obřího balíku zelených opatření. Čechy musí zajímat. Zásadně totiž poznamenají i tuzemskou ekonomiku. Berlín na ozdravení životního prostředí vyčlení v rámci zmíněného balíku 60 miliard eur. V přepočtu více než 0,5 bilion korun. Balík zelených opatření tedy svým objemem lehce předčí veškeré letošní výdaje českého státního rozpočtu. Uvedení zelení
uvedení zelených opatření do praxe dále zdraží emise oxidu uhličitého a naopak prostřednictvím poskytnutých finančních pobídek zlevní elektromobilitu či výstavbu energeticky úsporných budov. Německu se totiž nedaří naplňovat stanovené cíle v oblasti boje proti změnám klimatu. Berlín nyní zřejmě napře všechny své síly a ony desítky miliard eur k tomu, aby do roku 2030 snížil emise skleníkových plynů o 55% v porovnání s jejich úrovní z roku 1990. Finanční podpora elektroaut či nabíjecích stanic zrychlí německý ústup od automobilů s tradičním pohonem. Od nich se bude Berlín snažit řídit odradit zvýšením daně právě na tradiční pohon vypouštějící nežádoucí objem škodlivin. Zdanění se nevyhnou třeba ani letenky na vnitrostátních linkách. Naopak se bude Berlín snažit finančně podpořit rozvoj železniční přepravy. Daňové dále zatíží veškerou silniční nákladní přepravu. Značná debata se mezi koaličními partnery, kancléřčinnými, křesťanskými demokraty a sociálními demokraty vedla o míru, jaké budou zdraženy emise oxidu uhličitého. Křesťanští demokraté nadále trvají na politice nulového rozpočtu, rozpočtového schodku. To ovšem znamená, že podstatná část obřího zeleného balíku opatření bude financována z inkasa daňového zatížení uhlíku. Německý balíček tak může mít závažné důsledky i pro českou ekonomiku. Kvůli propojení německého a českého trhu s elektřinou lze očekávat další silný tlak na zdražení elektřiny českým domácnostem v příštích letech. Ten pochopitelně umocní německou finanční podporu elektromobilitě či železnici ve velké míře elektrifikované. Sílící poptávka Němců po elektřině narazí na omezenou nabídku, kterou způsobí plánované uzavírání tamních jaderných a uhelných elektráren. Tempo tohoto uzavírání zřejmě nový balíček ještě urychlí, neboť prodraží výrobu elektřiny prostřednictvím uhlí. Pro českou ekonomiku může být výzvou právě také rychlé německé opouštění tradiční automobilové přepravy. Na výrobě a vývozu benzínových či dieselových aut je Česko stále vysoce závislé a Německo představuje i ve světovém měřítku velký automobilový trh. Dodatečné daňové zatížení nákladní přepravy v Německu může rovněž vést ke zdražení také v Česku, protože po německých silnicích a dálnicích vozí kamiony celou škálu zboží a produktů, které se z Česka buď vyvážejí, nebo se do něj naopak importují. Tato přeprava nyní zdraží, takže si připravte peněženky. Pokud bude, jak se zdá, Německo převážnou část balíku financovat nikoli rozpočtovým schodkem, případně snížením přebytku, ale navýšením daňového zatížení emisí oxidu uhličitého, může být dopad na českou ekonomiku zásadně negativní, a to z důvodu markantního růstu nákladů v oblasti zahraničního obchodu či energetiky. Ekonomické ohledy ale z hlediska Berlína ustupují mírně do pozadí, zvláště ty týkající se jiných zemí. Německý balík zelených opatření představuje balík starostí pro českou ekonomiku. V příštích letech se ukáže, zda jsou Češi ve jménu boje s klimatickými změnami ochotni tancovat podle německých not a obětovat lecos ze svého blahobytu. Tak za prvé to napsal Hlídací pes. Hlídací pes. Takže já jsem k tomu velice, velice svízlivý, protože Hlídací pes je štvavý plátek. A Hlídací pes byl ten, který napadl první Xavera Veselého, že se bavil slušně a lidsky s Andrejem Babišem. Znova opakují, do nekonečna. Slně mi nadává, že tady někdy opakují věci, ale repeticio alma mater. Znova to opakují. Já tvrdím, že nejsem příznivec Andreje Babiše. Po 10., po 20. to řeknu. A Hlídací pes se z toho mohl zbláznit. Já kdybych hodnotil to, co si četla teďka, tak bych řekl, že to má logiku a že to je vypovídající. Tak o Německu to vypovídající je. Ale jestli to je trošičku nadsazené, aby podstrašili české lidi, to nevím.
Já jenom tvrdím, že hlídacímu psu nemůžu věřit. No já taky ne. A já chci jenom říct k tomu tolik, že Andrej Babiš se právě ve svém projevu na valném shromáždění OSN vymezil proti tomuto proudu, který Německo nastoluje. Ano. Mluvil tam o zdravém rozumu. No přesně tak. A druhá ale věc, v Německu zřejmě zdravý rozum už nemají další dobu. Ale já jsem zase na druhou stranu četl, jak koncern Volkswagen, který je velmi silným hráčem na německé ekonomické scéně, tak dával Angele Merkelové studie nových naftových a benzinových motorů, které jsou méně ekologicky závadné nežli elektromobily. Když spočítali tu ekonomickou, teda ekologickou zátěž při výrobě a hlavně likvidaci krátkodobě vydržejících baterií s tím, co vypouštějí ty motory, tak jak naftové, tak benzínové motory, podle studie koncernu Volkswagen, tak jsou zhruba na 5% škodlivosti oproti elektromobilům. A znova opakuji, výroba a likvidace elektrobaterií, těch litiových baterií. Takže ono to možná je možná, ten článek vychází z faktů, já nechci, nevím, já se zeptám na to Zdenka Kytry, ten je v Německu, tak si o tom můžeme popovídat, ale Soňo, já mám furt tady ten, že to je strašení schválně, jako jo. No, já tak když se podíváš, myslím, že to je v Belgii nebo kde, tak tam už prostě ty elektroautomobily způsobují takovou zátěž pro tu spotřební elektrickou síť. Pro tu síť, že dokonce je tam dobíjení povoleno v sudý den sudým číslům aut a poznávacích značek a naopak v lichý den zase tam. Takže takhle se to řeší. V Dánsku nedávno jsem četl, že v Dánsku tam byl kos elektriky, protože si všichni před nějakým svátkem, před víkendem nabíjeli auta a ten přenosová síť to nezvládla a skolabovalo to tam. A prosím vás, a teď jsem šel včera takovou úsměvnou nebo převčírem, že Američané, kteří jdou taky progresivně, tak američtí policisté museli zločince přestat pronásledovat, protože měli elektroautomobil a ti zločinci měli benzíňáka. No a oni ho pronásledovali a ono jim to ujelo, protože už jim došla šťáva, že ani nedojeli k tomu tankovacímu nebo k té nabíjecí stanici, protože měli tam 6,9 km nebo míle a teď něco bylo a tam to bylo 9, tak je tam museli dotlačit. Takže i takový paradoxum tohleto baterii, přesně tak dochází. No tak ono se to může stát, když se jako doleje málo pohonných hmot, třeba do letadla, tak může potom i to letadlo také spadnout. A to neměli to v tom letadle kanistr? No asi si nestačili, víš, to se vystřelili to do lejt. On je to taky jako fofr, že jo? Takže to je jenom... No ale je to takto směšný, teda mezi námi je to směšný. A ještě ten... takže to mluvíš o tom Slovensku a Miku 29. Ale tam to není na vině pilota, naopak pilot byl opravdu machr, protože tam to letadlo bylo vyzbrojeno ostrou municí a když viděl, že mu dochází to palivo, tak ho nasměroval na neobydlenou oblast a nevěděl, jestli tam dolítne a teprve pak se katapultoval a za to bych mu dal teda vyznamenání, že s tím neprásknul někam do baráku. Tam byly dva. Stačilo se katapultovat. Oba dva. Ano. Takže dopadlo to relativně dobře. No ale já bych jim dal ještě potom kázeňský trest před nastoupenou jednotkou, případně před rozvinutou zástavou, že si nevzali sebou kanistr benzínu. To víš, jestli nějaký ten mechanik má třeba potřebu nějaký potřebu, sice jestli, jako jestli zrovna, letadla, jestli zrovna tam... Že by měl soukromé letadílko. Ne, jestli zrovna neklečel, když to tam doplňovali to palivo, tak nemusel klečet na tom, na koberečku, když oni tak podporujou, paní Čaputová. No, to je taky možné, ale znáš to. Jako tady je docela běžné, že si třeba zaměstnanci, kteří jezdí s dieselovými auty, tak šetří tak, že pak si nechávají i na svoji soukromou spotřebu
svých aut. Pokud jsou zaměstnanci, takže tak určitě. Mě tak jenom napadlo, že asi těžko ten kerosin by mohli uplatit. Jedině do tryskáčů. No proto říkám, že by měli soukromé tady okolo. Protože já, pokud vím, tak do těch malých letadel se snad kerosin nepoužívá, tam se snad používá normálně. Ale nevím, to bych kecal. No, tak... To se musím zeptat. To se musíme tady, tuhle informaci doplnit. Jestli do těch malých, ten, jestli si tam nikdo necucnul do svého auta, nebo jestli třeba... To by si mohl cucnout, teda to by to letadlo si daleko nedoletělo, já to mám naftu. Já jsem zpátečník, já nenechám na naftu dopustit. Já vím, tak hlavně, že jsi spokojený, tak já také si myslím, že ještě pořád jsou rezervy při vývoji motorových motorů, jistě, jak dieselových, tak teda tak normálních na benzín, kde by se dalo třeba ušetřit, ale tady je ten trend, nakonec i to Německo celý dítě to v souladu s tím, co tak Greta, jak je tam nastrčená. No Greta, já vím, že přetahujeme, ale ono se to nezblázní. Co si Soni říkalo na to video, jak Greta byla na tiskové konferenci a oni ji nepřipravili jí ty otázky a odpovědi, nenapsali jí to. No, to je katastrofa. To... Tak jestli se ptáš, co na to říkám, já když jsem to video viděla, no, tak okamžitě jsem tě ho ukázala ano, ano. A také jsem ho dala na naše facebookové stránky, protože je to vypovídající o tom, co vlastně za tuto nemocnou holčičku, co to je, ona není schopná se vyjádřit. Ne, ona není schopná tady v tom videu pochopit otázku. Čtyřikrát se ptala na jednoduchou otázku, jaké by měla řešení klimatologické situace, ve které umírá svět. A ona se čtyřikrát ptala, aby zopakovali otázku. No ona se ptala třikrát. A po čtvrté bych se bývala ptala. Já to no, už teda třikrát zavěhám. Se ptala, no ano. Tak třikrát, no ale furt se ptala, já jsem čučím se, že čtyřikrát, víš to. To je jedno, ale furt se ptala, chci říct, co jste říkala za otázku? Nerozuměla té položené otázce. Tady z toho videa jasně vidět, co to je za úroveň. Že opravdu to zřejmě té dívence trvá hodně dlouho, než se text naučí, proto také tam měla ten papírek, z kterého neustále kontrolovala, jestli to říká dobře. Je mi líto na jednu stranu, protože je zneužívaná doslova a do písmene zneužívaná. Ale na druhou stranu ona je neskutečně nemocný. No ano, to už je daný tou nemocí. A zlá. Ano, je. Je nemůže být líto zlýho člověka. Ona za to nemůže, Vladimíre. Jako bohužel. Já bych dával větší vinu rodičům. Přesně tak. Já bych zavřel ty rodiče za tohleto. Je to... úplně bezprecedentní zneužívání nemocného dítěte, které tak. Mají k tomu, aby jim vydělalo peníze. Ano. A je to celé právě v kontextu toho komplotu ekologického, klimatického vůči lidstvu, kdy my známe fotky, že když byla migrační krize v určité fázi, že byly vyfocené fotky, které se právě s takovým vyděračným způsobem nabízely lidem, aby je litovali a tak dále. A tohle je v podstatě stejné divadlo, jako byly právě s tím chlapcem. Ano, ano, ano. Tady se jedná o stejný princip, o stejnou věc, o prachy. Protože na tom ekologickém, klimatologickém šílenství se vydělávají šílený prachy. Už to tam psali, si to četla, že kšefty se emisníma povolenkama, to ano. Budou šílený kšefty. To za prvé. A za druhý je to jenom o další odrbání svobod lidí na světě. Viz nemožnost cestování. A je to jenom o dalším, řekl bych, zotročení celého světa, tak, aby ho jednou ovládli ty vyvolení. No ale lidé jsou takoví, že se nechají uplatit. Ano. Prostě ta korupce je na takové úrovni, že
skutečně ten svět se řítí. Ty jsi mi včera říkala, teď jsem si tak vzpomněl, Soňo, ty jsi mi říkala dneska odpoledne, že se v Evropské unii tiskne víc euro než v toaletního papíru. No tak já, jako ano, mě to napadlo, jo, že zřejmě toaletního papíru se tiskne, nebo respektive vyrábí méně, než se tiskne eur. No protože kdyby se vyrábilo toaletního papíru dost, tak by přece ti migranti nemuseli chodit si ty zadky mejde do veřejných fontán. Ale v každém případě, Vladimíre, tak jak ta Evropa stojí, tak my jsme tady skutečně předurčeni k tomu, abychom živili Německo, abychom jim přidávali na tu šílenost ekologickou, jo, na emise, protože uvědomme si, že u nás máme sice atomovou energii, ale máme tady také spoustu tepelných elektráren na hnědé uhlí. A teď si vemte, že my tady budeme vyrábět elektřinu pro Německo, ale zároveň v rámci toho, že tady budeme produkovat CO2, tak nás, za to budou trestat. Tak nás budou tak trestat, že vlastně teda to Německo bude mít tu elektřinu zadarmo. Takže my tady budeme jako blbci, kteří si znečišťují své životní prostředí a ještě musí za to platit. Tak. Tady vidíme a jsme konečná. Tady vidíme jednu věc. Co si Češi zvolili, to mají. Ano. Protože kdyby si zvolili lépe, tak by se prosadilo referendum a mohli bychom už pracovat, a já bych to tak dlouho neprodlužoval, jako to dělala schválně Tereza May, a mohli bychom pracovat na tom, abychom z toho fašistického svazku vypadli. Co čím dřív, tím líp. No, to by museli lidé začít přemýšlet. Takže tak. No, moc bych si přál, aby začali. Ale víš, dokud nebudou mít tu nejhorší zkušenost a bude se to každého z nich týkat, pak změní názor. Ale takhle jsou zatím velice naivní. Ale může být už řítíme pozdě. Se do velkých problémů. Takže vážení malí posluchači, tak jsme se tady trošku rozpovídali a tím pádem jsme už překročili čas. Ještě vás zvu samozřejmě na načtený článek. Tentokrát je to docela jako vážné. Nechte si to, poslechněte si to. Jedná se tam o problém právě těch amerických snah vměšování do ukrajinských záležitostí, které de facto ve svém následku téměř způsobily impeachment prezidenta Trumpa. A tam v tom článku je to docela dobře z toho zřejmé, o co tam běží. Opět je to o peníze a je to zajímavá situace. Skoro bych řekla, ale typická pro všechny, kteří se nechají ukorupčit. No ale to je typická situace už 200 let pro Ameriku, že se cpou a drancují cizí státy, z toho oni existují. Ten pořad 200 let americké agrese. Vzpomeňte si na něj, podívejte se do archivu. Já to zkrátím. Jedná se o Joe Bidena a jeho syna Padouch nebo Hrdina. Antra. Vždyť jsme jedna rodina. Takže a to už je od nás opravdu všechno. Mějte se fajn a zítra vykročte tou správnou nohou. A hlavně, držte se u baráku, bude velký vítr. Dobrou noc. Dobrou noc.